Mám rád DAF. Zbožňuju Pavle DAF. Ako když je to Tatra DAF. Nebo DAF Phoenix. To je jedno. Já vím, že ty DAFa máš zrovna, že jo? Ale říkáš, že nemáš DAFa. Jo. Zdravím Bludov. Tomika 23 Full HD. Nebo 32 HD, nevím. Tomiku, vole. Říkal, že jezdím s DAFem, jo? Tak dívej, vole. Tatra. Tatra. Naftový filtr Tatra. Taky Tatra. No, tohle je Scania, no nic. Tatra. Tatra. Tohle si zapamatuj. Tatra. Z hlavy. Ještě ukázal, ty vole. Dívej, roura, jo? To DAFy nemají, vole. Jak mě furt přesvědčuješ, ty. No, podívej. Agrovocas. Tatrováckej. Taky DAFy nemají. Sestup. Tatra. Někde motor pod kabinou, akorát nevím, jak se ta bouda zvedá, ale dělají to v Kopřivnici, tak tam bude taky asi Tatra, ne? Nebo já nevím, co myslíš. No, police Tatra, hele, sluneční slona Tatra, Phoenix. Já vám dám, jezdím s Daftrou, nebo s DAFem. Koukneme dovnitř. Tady, hele. Štítky Tatra. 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 Včera jsem něco psal, že na palubce svítí to, jo. Dá, když se zapne klíče. Jo, rádio Tatra. Teď ta palubka. Hele, Tatra. Já nejdav. Ok, hrnek Tatra, manuál, ten co nečet, zrejle, Tatra, tady ještě Tatra. Manuál čtou akorát ty 17-letý kluci, co s tím jezdí, protože to je traktor. No, takže tak, jo, ještě tady nějaká Tatra, to je kolem světa. Takže Tomiku, žádnej DAF, jo, neplíš si 158 s CFkem. Prostě Tatra jak vyšitá. Takže jsem mohli kouknout tady dolů. Vidíš, jo, výkyvný polonápravy. Tady, tady je také vidět Tatra. Takže žádnej DAF, vole. Není vidět napsaný. Jo. Takže tak. Tohle si zapamatuj. Tak já tě zdravím do Bludova. Ani nevím, kde Bludov je. Jestli to je vůbec na mapě. Tak zůř.